to je ten kousíček teď, no. Jedeš, je to dobrý, ale... Jo, já tam nějak, vole, pojďte je teďka doleva, že jo, až mě předjedel, to jo, tam je lepší červený, kruh, no. Co za mnou jde autobus. No ale, na tohle to bude hodně zajímavý. Já bych viděl v tom, nebo za, jo, jasný, takhle. Je za náma autobus, už já ho chci pustit. No, ale je vyhazený. Ale on taky, vole, všichni jedou hrozně pomalý. Ale všichni jsou rádi, že jedou, vole. No právě. A nech se já vždy odstup, ještě hodí. No, teď neboj, to mi je. Ale tím autobusům to moc neklouže, vole, ty to mají dobrý. Městě se, no, všichni si předjíždějte, no, hele. Ahoj, bacha, ty auto bude kouze zase na tamtu stranu. Ujíždějte před námi. Ty víčo. Klouže to. To je spíš lepší takhle jet po tom sněhu. No, ale člověče. Cože? Jo, jo, to jsem taky na tom okruhu zkoušel. A tam to bylo uježděný, a tam to moc význam nemělo. Já, ono to ale stojí až dolů, když tam se to nevěří.